Jo? Takhle to musí být. Jo? Super. Ale já musím rychle. Na pořadu, který je v rámci takového cyklu, který se vždycky Performing Identity, ale to z jednoho prostého důvodu, že nás zajímá, co se děje v současném scénickém umění a jaké žánry a jaké styly s čím vším se můžeme setkat. A mluvili dneska a pozvání přijal Ondra Macl a jeho společnost. A že si zvolili jako název toho, co vidíte, Godot je mrtev. Teď se teda vůbec nenabízí, abych vám přála hezkou zábavu. Ale i tak doufám, že to bude příjemný strávený večer. Děkuji. Hezkou zábavu. Příjemně strávený večer. Aby jsme tady dneska zažili něco pěkného, začneme tím nejhorším. Těch hřbitov. Původně jste měl mít každý jednu tu svíčku, chtěl jsem na to dát na židle, ale prý by se vám seškvařily ruce. Tak to jen tak symbol. Ale přesto budete kvílet. Vždycky, jak zvednu ruku, uděláte Zkuste si to. Ne, tohle ne. tak zkuste. Tohle je židle pro nedoslýchavého diváka, kdybyste slyšel. Chamber Owl, komorin kvílení, reflexe zážitku z hospice, mrtvému Alenu Ginsbergovi, první část. Slyšel jsem hlavy nejstarší generace, rakovinu práce během okupace, děti války, děti na stará kolena bez zubě kvíleti v podělaných sklenách s výrazy. Nás mouchy si směste, ve vatě vlídnosti prý sester. Ze zlatých rámečků se kření jejich dávní muži či ženy a živí, jež je navštíví. Lužký nánosy slovní pěny, nepřeč odchází z hlasivek louky hlenů, pestré byť obrazy mdlou okupují stěnu. Moč jak zrajčete, když vymačkáte šťávu. Děvce, to se prokleté, se nestratíte v davu. Pauza, počkej, pauza. Někdo napsal, jestli vyjde sem dneska. Jsme před rakem. Martin Filip. Ondřej, je to po třetí, co se omlouvám a stydím se za to, bohužel nepřijedeme. Nestíháme to, ať vám to šlape. Vrátky na bradě. Trubka do žaludu. Koncem pohádek je samota jak v sudu. Boulet v dělohách. V očích tma, co v řiti. Hlavy pro boha, vnoučátko se vás štítí. Druhá část. Jsem chtěl chodit tou uličkou. Molochu nad molochy. Hádovou moloslostí. Morano říční plochy. Charou nepřítomnosti. Usíre, plodný kanče. Tanáte okřídlený. Smrtko s nemocí tanče. Svášní nad všechny ženy. Už umíráček cinká, či preluduje síček, míká na kříži Níče, nos šálí konvalinka. Co nám zbývá, než do plen sráta chvíle, vžduté se důlky dívat své nejvěčnější chvíle? Se doseká, to nevadí. A plakat nad návratem do říše bez náručí, usmířití se s katem bez mar, když odpor pučí, a silou vší vysmát se lží svaté zvané krédo a Boha zapřít. Nebo k zapřenému se vracet? Slyšel jsem hlavy nejstarší generace být v postelích s nadějemi v prdeli žít, jak nechtěli žít a nemít šance jiné vím, než býti vláčen stínem svým. Třetí část. Ondro Maclů! Jsem s tebou!
Hradec Králové 11.8.2010, 10.00, 13.00 s přestávkou na oběd. Já jsem původně nechtěl, jak se děkuji vždycky, jak jsem to nechtěl nechat až do proslovu, dal bych to sem, jenom chci vyjmenovávat jména, co se tady nějak podíleli. Táďo Maslu, Máňu Černíků, Máro Šustů, Jinku Tejklu, Martine Růž, Jeníku Holmanu, Petře Wittneru, Michale Zahálku, Áďo Herců, Náďo Varků, Dominiko Špálku, Honza Zorko, Evo Adam Kušerníků, Honko Hejnů, Martine Filipů, který jsme přijal a napsal tu SMS. Děkuju. Když je nám to tak trochu nějaký lidi tady nejsou. A ta PR tohoto večera byla taková velká předvolební akce k něčemu velice komornímu, tak vás dáme. A ty hrajou pomalu. Lapsank voní slámou, taktéž slámou voní letní rande. Táta chodí s mámou na houby a po Kauflandech do Peugeota vejde se víc flašek, truchlí volná židle u Jonáše, štamgasti slaví každý večer, zápěstí dnešní svátí křeče. Jonáše už sice zavřeli, ale štamgasti se strašně rychle přesunuli do Alexandrie ke konkurenci a jejich židle zůstali sami. Vůček voní rájem, voní ráje, čmuchá čuník, jak je krájem. Střeva venku blahem funí, do Peugeota vejde se víc masa, raduje se řezníkova kasa. Krev prasat nám schne v úsměvu, co zbude nechme pro Evo. Krev prasat v úsměvu. Tělo voní potem, čerstvým dechem lidské žlázy. Dá do Ježíši fotek, co bylo, to neodchází. Jen to tělo nad notebookem chátrá, každou noc nám orel klove játra. Není spásy, hodovat ho nechte, mužkát voní nechte. Není spásy, teď to tělo nad notebookem a ten orel přiletá klove naše játra. Zkuste se ulastat, nejde to uzat, přijde na ty klove narostou zpátky a zpátky a zdoba. A odložte si své štěstí na vítřek na pozici, ale vítřek je pozici byl stejně nešek. Není spásy, není, je ten orel a tělo chátra. Lapsank voní slámou, taktéž voní živý metle. Táta jede s mámou půl života v jednom sedle. Neste kříž, bych se vám křiví záda, žehnej vám Bůh František i Láďa i táta. Význa Duka Benedikty Hudec, krví je srdce rudé. Neste kříž tou bezvěreckou zemí, neste kříž pro Pompeje dění, neste kříž, uzdravujte chudé. Krví je srdce rudé,
večer. Dobrý večer a příjemnou zábavu. To jste ještě uvidí. Lapsang. Lapsang, čaj, který máma nemiluje, táta miluje, přesto se mají rádi. Kdo nevěří, že píseň může mít i chuť a vůni, nech se neostýchá, lok lapsangu v ceně nemocničního vstupné. Orchestr jste si sice nepřiplatili, přesto nevidím důvod, proč se dnes a tady nepokusit zvrátit dějiny postmoderního umění. Od zábavního jarmarku marnosti směrem ke kostelu a hřbitovu nad městem, odplev k zrnům, k dnešního k věčně živému, od labirintu světa kráji srdce. Vždy kdy jindy a kdy jinde než dnes a tady. Dnes Mezinárodní den hudby, tady v labirintu v centru salonu srdce Evropy. A nebo si klidně pustíte MP3, takže se tak špatně odchází. A až to konečně tady skončí, tak si pustíte zprávy, sitcom, porno, Facebook. Co vás potěší, než všichni umřeme? Nezbudou po nás než Pompeje uhlazených profilů. Amen. Da capo! Před sebou viděl střelnou zbraň, škát na okno do kořán, naproti úsměv choti, zatuchlé do životí, z Perzie tu stádit Irán. Připité nebe na kříži, nač ještě nebe, abych žil. Chci reklamovat produkt, Venuši po přechodu, naposled poté ublížit. Děti utekly na vysoké školy, utekly do rodokých měst na vlastní pěst. Skřít francouzským polivkům a francouzským holím, utekly zlatá vejce. Sebou viděl orlí drát, Zase nevidím, co na to dá. při něm věrný divák zajíkle zpívá vybat, cesta jediný tvůj chlap. Proč bych se býval zabíjel? Publikum žádá happy end. Stáhněme žaluzie, Venuško, vys ať žije a pavučinám ádie. Komory utekly před léky a pivy, utekly před diktátem zpráv, máš ty co snad. K branám naší podstaty, jak se zhruba diví, jako v kroužek Němci Stalingrad. Modlitby se stéblu chytám. Až se v lukách zešeří, kéž bych bylo v rozkvětu. Doufá stéblo bez květů, jedno stéblo z mnoha. Bože, v něhož nevěřím, dej mi poznat Markétu.
Nevěřící Markéto, dej mi poznat Boha. Čárky na lístku se báří jako vši. Zdechlené nad nimi, to jsou mý kámoši. Domů panstvo zavírám, páže zbytečně se snaží. Kde domov můj? Přeci tam, kde si nás tváří. Svý hosty propouští. Stojí tu u exitu, prý žena pilotský. Však zas večer si k mi tam zamává chlap tučnou paží. Kde domov můj? Přeci tam, kde si nás váží. Utíká z komfortu do bídy. Rodiče za ní křičej, vrať se hned, nebo nikdy víc. Tak se rozpadla poslední rodina. Lásko, jinde najdi azyl. Kde domov můj? Přeci tam. Nevěřím v raj na zemi. Člověk mé tužby neovládne pod pláštěm dobra zkroucený. Jenom ať vždy je něco špatně. Raději nad křikou grifeny, řev opilců a uvedně snášet korupci, sex a vraždění, než diktátora Mesiáše. Vy, slušní lidé, chcete ráj. Nechte se rajským hadem poštvou. A než se k vlajce výskne vlaj, nutno mě zabít za neslušnost. Chvíle prvního hosta. Nyní přijde světový virtuos z Pardubic, Petr Bittner. Spolu jsme se cvičili, písničku. Chopin levou zadní, že? Ješkárna, brnkačka. Cvičili jsme v Brně dvakrát po různých hospodách. Většinou byly klavíry zamčené, někdy chyběly klapky, chyběly pedály. Takhle to dopadlo, pojďme.
Svůj klobouk odhodím, skutálí se tmou jak země nahý. Se probudím pro toho, kdo miluje mě, křivdy nás opustí. Strach i lítosti, jak stavitelé chrám, už nikdy sám. Umyj si zuby pastou zbyly, usměj se a cítím, jak sílím. Děje se to, o čem jsme směli, čili šílí. Moře mého štěstí hlasy příly, do smrti jdou duchové a víly. Tvoje ty mi hříchy odpustily, čili šílí. Zbor kosou propuká, svatební pět melodií, jak datel vyťuká. Do Nokie, že rád žije, ta slůvka radostná, odešlo všem, co znám, odpusťte drobný spám. Už nikdy sám. Reklama. Připadáte si osamělí, opuštění, oškliví? Pořiďte si náš nový produkt. Pořiďte si lásku. Pořiďte si mě. Nyní s novou nevěrnostní slevou. Co se stane? Všechny daně snesu odevzdaně. Je na pospas nejkrutější bídě. Pochopím, že sotva horší přijde. Až zablouzněn opuštěn jak ve snu, na kolena bezvědomí klesnu. Díky lásce již já tehda poznal, ona ta smrt nebude tak hrozná. Svůj klobouk odhodím, víckrát nezvednu se pro něj, nahý se probudím, pro tebe a ty zas pro mě, křivdy nás opustí. Strach i lítosti, jak stavitelé chrám, už nikdy sám. Já jsem jenom chtěl říct, že pokud byste někdo měl zájem o odběr té nabízené služby, tak se potom určitě domluvíme. Až dětství pachne, jak vlaštovka v říjnu, ty se však nevzdáš duše dítěte. Byť sám z úkladu hnízda uletěl. Až svolně přijmeš pouta zaměstnání, jež neříká ti víc než dobrou noc. A spánky přikryješ snu posledního kaní, čímž omylem i vlastní budoucnost.
ho chystá. Opustí tvojí bábuška redou. Až posledne tě ďáblí, pesimista, s vírou blízcí jsou, kdo mě podvedou. Nádherně až zalknout, pokusíš se zvratky a přeci smrt tě krutě nechá žít. Všimni si za oknem, že vlaštovka je zpátky a hradbu ticha trilkem poráží. Všimni si, synu, že se jakž tak šmají, že bába stárně lůžko ustýlá. Že penze jako chleba zkrájí, aby tě k odpočinku přibyla. Že narasty nikdy není pozdě, ty prská zář, že se nehodí. Pak, že to bylo, mene hudlí pozdě. Tanči a slad právě se narodil. Jenom na kontext, tato dívka dneska nemá narozeniny. Ženská esence. Miluju všechny ženy. Kecá opilý filmař Hlaváček. Miluje, bez tak chce jen prcat. A snad se přitom natáčí. Na rtech mužská potence, známka ženské esence. Načež plivnula realita do očí krátké domněnce. Před kinem stará, hnilá, zbytá, plakala ženská esence. Žádné to se nesluší, oděl ji svou náručí. A já se zahrdil. Kolik hnusu skrývám chrám ve svých sklepeních. Jeptišky vyšly z autobusu na Petrov slavě vzkříšení. A káva hořká, nový večer, nová složka, do YouTube Lennon vtesal Christmas and what have you done? A já sám a plus tím trpí, co čiská vysmáčí krpy, jako malý Cezar klesám, iluzemi ubodán, iluzemi ubodán, iluzemi ubodán. To je to dospělství, které láká, záhy na nás sere. Herodes, co strachy vraždí, sotva v plenkách naše sny. Pracuj, chlastej, pak se v mezích, žít ať podobá se nežít. Nebuď sebou, staň se každým, svobodně se uvězni. Svobodně se uvězni, svobodně se uvězni. Slyšíš, ticho křičí z hrobu těl a čevapčičí. Naslouchej a poraď si sám, to je vše, co ti mohu dát. Prasátka své ochni při těžkém ráže brák o příbytek, tak se život klidem lísá. War is over if you die!
válka skončí, až když umřeš. Nenech se vírem zmást, válka skončí, až když umřeš, vidíte se běží. To je vlastní produkce, to je nezávislé na nás. Já méně lidí, jo, nebojte se. Chtěl bych něco říct. Božínko, no to žije. Chtěl bych něco říct. Ticho děti, 1 + 2 rovná se, nevíš 5. Chtěl bych něco říct. Tak nabíjej si pecku na centr, obránce zaspal, neboj se ho. Kdo říká, že nemůže ještě jednou tolik může. Tempo, Lemro, tempo, střílej. Chtěl bych něco říct. Máš mě rád. Chtěl bych něco říct. Synáčku, takovou svíčkovou, to se ještě nejedl. Ujídla se nemluví, ujídla se modlí, ale takovouhle svíčkovou. Chtěl bych něco říct. Synáčku, prosím, nerušit, píšu důležité projekty. Chtěl bych něco říct. Chtěl bych něco říct. Druhý brácha se neozývá. Chtěl bych něco říct. Chtěl bych něco říct. Nučík, prepáč, zprávy právě začínají. Dobrý večer, vítáme vás u zpráv. Krach na londýnské burze postihl 27 zemí 17 eurozóny, Romů bylo zraněno při demonstracích v severních Čechách. 700 mrtvých při havárii trajektu v Atlantském oceánu, ropa stále uniká do Několik set moře. mrtvých vyžádalo zemětřesení v Jižní Americe, po dalších odjetech se pátrá. Děkujeme vám za pozornost. Jsme rádi, že jste s námi. Chtěl bych něco říct. 3 Otčenáše, 7 zdrávasů a 2 promiňte. Chtěl bych něco říct. ODSSSD slibujeme, že se o vás postaráme a víc, než si myslíte. Válka je mír, svoboda je otroctví, nevědomost je síla. Myslíme to upřímně. Chtěl bych něco říct. Chtěl bych něco říct. A milovaná orchidej, chybíš mi. Ozvi se, řekni to. Vždyť už si to skoro řekl, těsně předtím, než jsi začal mluvit. Čekám. Boží, vrať se. Tvůj. Chtěl bych něco říct. Ještě 10. Chtěl bych něco říct. Chtěl bych něco říct. Pane osvětlovači, mohl byste prosím pomalu zasínat světlo?
přijít ani uvádět. To bez komentáře. Dobrý večer, já jsem tady pozvaný, abych Zpívej, nemluv. zvýraznil tu invenčnost jako pravý povrchní popový umělec. Nemluv a zpívej. Na prvním rande byla jsi jak anděl, takový tandem, kdo se odváží. Na druhém, třetím byla jsi jak smetí, z aury je smetí jak každý z garáží. To posra. Počkej, tak ještě to, já nevím, zpívej, promiň. Proč to než hledáš muži? Dobrý, já zpívej. A teda na druhém, třetím z aury je smetí a skutečné ty ťapká z garáží. Na třetím, čtvrtém, ten tam je satén prvních pohledů. Na šestém, sedmém, štěstí je levné, trucuju ve tmě, srdce kupředu, srdce kupředu. Každý mořský v sobě dítě padel, rostlý srnejsí, zlato v dešti, zmoklý věští, všech jiné než poušť. Tváří tvář a ruku v ruce, naše svatá revoluce, nechá tady proti zášti s tebou za tebou. Říčkami krize, přes kořeny jezev, i v paprscích výzev, s tebou, za tebou. Chůvou svých pudů, očůrat nudu, jo i proto půjdu s tebou, za tebou. Navzdory bahnu, už nelze zahnout, hezky až na dno, s tebou, za tebou. Absurdní světe, kdo zpátky chce tě, kdo je mrtev, s tebou, za tebou, s tebou, za tebou, s tebou, za tebou, s tebou, za Ještě možná uslyšíte. Možná ne. Možná třeba někdy. Jo, básničku. Věčnost v rukách, Jorge, jak se to čte, španělština, Jorge? Jorge se Bruno. Ve vagonu klepalo se 200 Romů. Mrznoucími kostmi hřáli svoje syny, než se rozední. Z té morťklece přežilo tak 20 děce. Procedili jsme skrze ně projektily. Na 2 poslední jsme hejz vína pustili psy, jak je psina. Míza zbylá v hnátech se jim rozproudila a naoprk dává se to před sebou smrt a v patách štěkot. Mladší padá a starší z kluku vraceje se mu podá ruku,
v tom se psi chřtány rozevřou. Dosud se zžírám onou chvíli. Jsou skutky, které nezemřou, sebe víc bych se po nich střílí. Žít s tebou, nebo nežít vůbec? S tebou. To radši červic vůbec. Nekoukej se takhle. Vole, tas, pohřbi mě a oplač. Dřív než mě odrovná. Sežer si ten pes. Oplač. Carmen je vždycky svobodná. Její černé oči, kdo v ně jednou vkročí, zaplatí vlastníma očima. Pro vášeň a Hanu spirálu i hranu, noci černé oči má, noci černé oči máš. Jak měla Carmen, vás měla Carmen, neměla Carmen. Má dýka jí projela. Zdáli Boha uvěří, exekutor u dveří, nebo odnese i je sošky Panny Marie. Se stigmatem parazit, že nám šťastně vychází, dík hazardní krabičce v jednu tahu z tisíce. Dítě v getu zrozené, Je co Kristus v Betlémě, kdo vás ní však dobrá. heroj dialek na bolest. Básně se úrají, Cigánci to chápají, že po smrti bude líp. kůži Bůh jim vyběrý. Stačilo říct ano a být za mě vdanou. Jednou jedna šťastná rodina. Zažvást o svobodě vraždou jsem se oděl. Noci černé oči máš, noci černé oči máš. Jak tam ta Carmen, prokletá Carmen, děvka ta Carmen. Mrzíš za lásku odpor. V městě není bezpečí, nenávist ať vyléčí. Co lhostejnost nezvládá, buďme jako hovada. Když se lidství nedaří, bez jistot i bez stáří. Trauma veřejná je věc, za 100% ve slevě. V počítači vlastní řík, Idylka tě usmíří, až to offline for all. budíš svůj Dorian Gray. Porno skýtá řádku víc, Bys Carmen v srdci zahubil, semeno když zavoní. zjistíš, byla imunní. Imunní! Naďa Barková jako Carmen. Tahle pásnička je ještě ústy toho, komu Godot nezemřel, za to téměř zemřel někdo jiný. Castor Pollux verze 2. Vánoce v prdeli. Vánočka plísni mokvá,
Brácha je na jipce s křečemi v týle. Ježíšku, psal jsem křeček, asi s to blbě přečet. Spím v jeho posteli. Řvu co trombon? To sotva. Vrouciněji, prosím tě, prosím, ať žije. Sednu k jeho PC-hrám a spasím svět. Jsi vítěz, hří má obrazovka. Game over. Spustím internet a volně se tou sítí protkám britské listy. V mailu žádné vzkazy, v YouTube dám přehrát árie, do deníčku vkápnu, jak mi je. Načež vliju všechno, co mi schází. Co ještě musí umřít, brášku, abych se naučil žít, brášku? Co ještě musí umřít? Dlouho jsme stáli čelem k sobě, v sobectví lásky sbíral člověk. Až jak jsem se otočil zády, vepsala mi do nich jsem tady. Usínám, vstávám, stezku není, jsem tady na mém oblečení. Až spěchám na tramvaj či na vlak, jsem tady vtisklé do sedadla. Zemřít a nápis pod můj stalker. Jsem tady, nejde spláknout dálkem. Nic brka neví, jak je seprat. Jsem tady prosát poskrz. Jsem tady vtisklé do sedadla. Až spěchám na tramvaj či na vlak. Jsem tady na mém oblečení. Usínám, vstávám, stezku není. Vepsala se mi dozadu, jsem tady. A od těchto si nevím rady. Kdože jsem, proč mám zpívat a jak? Sám sobě na lodi maják. Ticho, můžete se koukám, že chcete ještě přidat. Oficiálně konec.
ne pod záštitou starosty, za to ve spolupráci s Ligou mistrů. Hoši, děkujem a než pustíme do šateny vás, jako jestli jste se dosud trochu bavili, teď bychom se chtěli chvilku bavit ještě my. Možná jsem teda na začátku nevysvětlil vůbec, co to je to Godot je mrtev. Já myslím, že nějaký akademický tyk bláboli to už nikoho nezachrání. Kdo poslouchal a neslyšel, ten ať se i nadále vyrovnává s posvem na smytišky postmoderny, kde vůbec úplně všechno je jedno. Já si to já jeden tak a nemáš, nevím, kdo slyšel, ten určitě i pochopil záměrnou nehotovost a nedotaženost dnešního koncertu. Ona to vlastně nebyl koncert, ona to byla taková zkouška. Jo, a Godot je mrtev a svět se náhle otvírá ve zcela nových dimenzích, hloubkách, barvách. Ale my jsme najednou, a je to naše přednost, noví, nedotažení a nehotoví. Tohle je pro všechny, jimž, který chtěli dobít svět a teď úsměvem jsou k světu. To, tak to je jedno. Tohle je pro všechny, jimž někdo velí a v neposlední řadě pro mou tétu, která sedí na balkóně. A pojďte trsat. Tak, i pro druhou tetu. A ty grafity byste chtěli. Pro slovenskou tetu. Pro tetu Máriku. Jež byla celnice, zrušili hranice, nyní ve fabrice, šťourá se na páse v elektronice. Máriku. Jejíž manžel navára, protézou snášel i Alzheimera. Máriku. Když se matka říká a sestra je uznávaná kapacita. Máriku, jejíž si politik věří, že přežití stačí jen hulit, ukaz, chlastat a konec světa prej už nastal. Máriku. Jež prvák, celebrita a libuje si ve spodním prádle. Byť nemá pro koho se stýkat, hledá se sulit před zrcadlem. Jo. Tohle je píseň pro člověka, Jo. po psích to pro něj nezaštěká, ale je hrob neokrášlý. A konec! Teď zas naděj! Aha, to jsem neviděl, Dej to nahoru. Pojď sem, Kouření způsobuje rakovinu. pojď sem, babi. Uklízejte exkrementy po svých třech. A nenechávejte hovna na zdech. Na záchod až o přestávce. Dej A si je. to tričko do kalhot. Během stávce. Soček to! Je! Reakci publiku!
Nejlepší. Tak nevím, jestli ho nechci utnout ještě nějakou, Jsi vychytal. nějakou katolickou básničkou, ale ty mám ještě nějakou písničku, a tak možná i tam řeknu, aby ta písnička úplně zase něco úplně jiného. Já tak ještě vám tady mám básničku. Jmenuje se Pelikán. Ano, pelikán. Je to symbol, že pelikáni krmí svá mláďata svým vlastním tělem. Loudám se k chrámu napjatý, co v něm bude. Kol superkrámů a telefonních budek. Minu 3 pajzle, kino i knihkupectvo a zrušen vcházím zmatený a nesvůj. Hovno, vrah, kosa, kříž na omšolestině, skroucený vousáč v krvi a pavučině. Nad šiky křesel, v nich pohyštích jsou stopy. Dav, který vešel, odešel, nepochopil. Usedám, zklamán, že našel jsem, co našel. Chrám zvenčí pana již v sukních straší ptáček. Sroluje víčka, nechť zalije mě poklid. Dost už jsem zhýčkán, teď tu zkusím se modlit. Tatínku, lásko pelikána, útěcho v nezhojených ranách, jsem víc než vím. Ty vzdal mi cenu, na níž se provždy rozpomenu, když lítosti šrot v sobě křísím a vím, jak prase libuji si. Jsem víc než divák všeho dění. Jsem víc než dělá moje mzda, jsem víc než hlava, břicho, penis. Kéž celý se ti odevzdá. Hra nehra, hra na vyzvání, zda přijme síť mé volání. Já jsem napiju a jdeme na poslední písničku. Jaký den krásný, slunce když nás svítá, nebeská mlha slábne po bouří, sváteční vzduch, jak číše nedobytá. Jaký den krásný, slunce vítá nás. Však slunce jasně je září, má vlastní hvězda skrytá v tvé tváři. Hvězda, hvězda má ve tváři tvé, ve tváři. Když den se smívá, slunce s ním odchází, rozechvívá, mé nitro nahý splí. Pod oknem tvým housnoucí stojím sazí. Když den se stmívá, slunce chvátá sní. Slunce si to zapadá 21 minut. Tak v úterý čekáme ještě převládající. Alright. Jde
září, má vlastní hvězda, skrytá v tvé tváři. Hvězda, o hvězda má ve tváři tvé, ve tváři tvé. Co říct, no. Já jsem to jenom psaný. Jo, jako vítám vás, právě jsme se dostali k začátku dnešního koncertu. Děkujeme, že jste přišli. Ne k začátku, jak jsme slyšeli tady na začátku, k tomu hřbitovému začátku, k bílému hospice. Nýbrž k začátku, kde divák přestává být divákem a stává se hercem svého osudu. Kdo by nám chtěl tady si nějak už projevit hnedka za dveřmi, mám tam návštěvní knihu, můžete být vtipní a hezcí a ošklivý. Kdyby nás chtěli dneska potkat, za hodinu máme stůl ve 4 na náměstí. A Godot je mrtev? Jo. Tak na co ještě čekáte? Pojďte, opuste tuto vyvoněnou a vydýchanou jeskyni a do hospod, ložnic, kanceláří, studoven, lesů vnášejte slunce. O sole mio! Neurážejte mě, běžte! Nechci potlesk! Ježišmarja. Oj, ty bože. Jak se to vypíná zase.